O tom, jak si od poslední finanční krize v roce 2008 vedou po dluhové stránce evropské státy, si budu povídat s Tomášem Kozelským z České spořitelny. Ahoj Tomáši. Ahoj. Teď, jak vidíme ty výprodeje na akciových trzích, tak se znovu skloňuje dluhová krize, jestli nehrozí Spojeným státům nebo Evropě. Jak je na to Evropa s dluhem? Tak od poslední hospodářské krize z roku 2008 do roku 2014, pokud sledujeme poslední data, tak ten dluh se, řekněme, zvyšuje. Nicméně já bych tu situaci, řekněme, nesrovnával úplně, protože celá ta ekonomika je opravdu už někde jinde. Když se podíváme na poslední čísla z Evropské komise, tak hospodářský růst Evropské unie na růstové trajektory. Takže ta situace se opravdu změnila. Co se týká, řekněme, nějakých jakoby vlivů, které by tuto hospodářskou, řekněme, dobrou úroveň mohla zmínit, tak to jsou spíš vlivy vnější než ty dluhové. Ty vnější vlivy můžou být geopolitická situace třeba na východě, migrační krize a potom určitě vývoj světové ekonomiky jako takové a řekněme některých jejich velkých hráčů, jako je třeba Čína. Jak to vypadá se strukturou evropského dluhu? Jaký je veřejný dluh Řecka, že je nejvyšší v celé Evropské unii, to se často propírá v médiích, ale je dobré se na ten, řekněme, celkový dluh podívat z pozice jak jednotlivých podniků, což jsou finanční a nefinanční, domácnosti a státní, takže ten veřejný dluh. Pokud to, řekněme, sečteme všechno dohromady, tak ten žebříček je docela zajímavý, protože vede Lucembursko, které má několik desetinásobně vyšší dluh než jeho HDP a na opačném konci jsou státy, jako je Rumunsko a Litva. Pokud to, řekněme, zjednodušíme, tak státy, které mají obrovský tento celkový dluh složený z těchto jednotlivých subjektů, jsou to domácnosti, firmy a stát, tak jsou to západní státy, řekněme ty státy staré Evropy. A na opačném konci, třeba řekněme s menším zadlužením, jsou to státy bývalo východního bloku, řekněme ty nové státy. Třeba Česká republika. Jak se vede ona? Česká republika, ano, to řekl dobře. Vede si velmi dobře, jako z pohledu, řekněme, Evropské unie. Teď Evropská unie je zhruba na 40% HDP, jako tohoto celkového dluhu, a Česká republika je na 159 v roce 2014, takže řekněme nějaká třetina. A Česká republika si v žebříčku je na pátém nejlepším místě, tady řekněme na konci. Čím to je? Čím to je? Řekněme, že se daří v jednotlivých oblastech, ať už je to snižování veřejného dluhu, který se snižuje hlavně díky tomu, že jak roste ekonomika, tak tého relace k HDP se snižuje. Nízké zadlužení domácností a řekněme i zdravé finanční podniky.